Milostivé léto se vrací. Znovu umožní dlužníkům splatit pouze původní dluh bez přidaných úroků. Ty většinou mnohonásobně samotný dluh přerostly. Novela zákona opět platí pouze pro dluhy u veřejnoprávních subjektů. Druhá vlna milostivého léta začne 1. září a bude opět trvat 3 měsíce, takže skončí koncem listopadu. A v těch rámcových věcech se vlastně podmínky nemění. To znamená, že uplatnit ukončení exekucí mohou všichni lidé, kteří mají exekuci vůči takzvaným veřejnoprávním subjektům. To je stát, obce, jimi zřizované organizace, ale třeba také společnosti, které patří státu, jako například ČES a další. V podstatě jedinou další podmínkou je, aby člověk, který chce ukončit svou exekuci, včas zaplatil exekutorovi dlužnou jistinu, tedy ty peníze, které původně dlužil, bez příslušenství v podobě úroků, sankcí a dalších nákladů, a aby složil i poplatek ve výši 1815 korun, který slouží k úhradě nákladů exekutora. Druhá část milostivého léta se vztahuje pouze na exekuce, které byly nařízeny před 28. říjnem roku 2021, tedy před první vlnou akce. My doporučujeme, aby člověk, který chce milostivé léto využít, si na našich webových stránkách milostivéleto.cz nejdříve ověřil, zda oprávněný spadá do toho výčtu subjektů, které lze uplatnit. A v druhém kroku je možné vygenerovat žádost exekutorovi, to znamená dopis, v němž člověk požádá o vyčíslení té dlužné jistiny. A právě na základě této částky je potom možno platit. Pokračování milostivého léta by mělo přinést propracovanější legislativní rámec i poučení z chyb z roku minulého. Myslím si, že to je opravdu naposledy, čímž bych zároveň chtěl apelovat na každého, kdo nějakou exekuci má, aby věnoval těch pár minut tomu, že se podívá, za kým vlastně je. A pokud je to jen trochu v jeho silách a dává smysl tu dlužnou jistinu uhradit, aby tak učinil. Veškeré informace, včetně podmínek milostivého léta, najdete na stránkách milostivéléto.cz. Marek Treba, Televize Praha. Město Prostějov i v letošním roce investuje do opravy chodníků. Výměny poničeného starého asfaltového povrchu za betonovou zámkovou dlažbu se brzy dočkají i obyvatelé Vrahovic. My jsme na svém posledním jednání rady schválili zadávací řízení na rekonstrukci chodníků podél ulice Vrahovická. Je to první etapa, první úsek. Já chci říct jenom k tomu, že ta celková částka, tedy toho prvního úseku, má být někde kolem 5 milionů korun a celkově se jedná asi o celkovou částku, tedy přes 10 milionů korun. No a chci říct, že v letošním roce město Prostějov investovalo do oprav chodníků už 5 milionů korun. Toto je další etapa, která nebyla v rozpočtu zahrnutá, to znamená dalších 5 milionů korun. Budeme začínat ještě do konce roku rekonstrukce chodníků na ulici Trávnická a musíme do toho zahrnout tedy i revitalizace sídliště Dobrovského Brněnská, kde se opravovaly také chodníky. Takže pokud bych to měl spočítat, tak do oprav chodníků v letošním roce bude město investovat přes 13 milionů korun. Já si myslím, že to je vynikající částka. A teď, když se vrátím k té ulici Vrahovické, tak konkrétně se bude jednat o rekonstrukci chodníků a vjezdů po severní straně ulice, od mostu přes řeku Hloučelu po most přes Romži. Oprava chodníků o délce 689 metrů bude rozdělena do 5 úseků. První část v délce 232 metrů zahrnuje úsek ulice Vrahovická mezi křižovatkami s ulicemi Tovární a Smetanova. Oprava chodníků navazuje na rekonstrukci silnice, která zde probíhala v uplynulých měsících. Sloučení obou staveb ale nebylo možné. Opravdu to nešlo technicky ani administrativně zajistit. Když se opravovala silnice na ulici Vrahovická, tak je to společný projekt Olomouckého kraje a našeho města. Za prvé, za druhé samozřejmě bychom absolutně znemožnili přístup lidem, kteří tam bydlí, ke svým nemovitostem, kdyby se opravovala současně jak silnice, tak ty chodníky na té severní straně. To by technicky opravdu nešlo. No a za druhé, když se mluvilo o té administraci, tak jde o to, že my jsme tuhle akci, ta půjde čistě finančně za naším městem, takže my jsme museli tu zakázku samozřejmě transparentně zadat, vysoutěžit, takže opravdu z těchto důvodů to nešlo. Samozřejmě bych chtěl občany požádat o shovívavost, samozřejmě jim
nebude to pro ně úplně příjemné, protože si každý řekne, proč to nebylo zaraz. Proto to vysvětluju. A samozřejmě my chceme celé to naše město postupně revitalizovat. Opravili jsme tedy páteřní komunikace všechny a co se týká chodníků, tak chceme postupovat tak, aby jsme ty, které jsou ve špatném stavu a ve Vrahovicích jsou ty chodníky ve špatném stavu, postupně všechny zrekonstruovali. Rekonstrukce prvního úseku chodníku by měla začít 15. září a skončit nejpozději do 30. listopadu. Nové dětské hřiště v hodnotě kolem 2 milionů korun, které vzniká v Sokolovské Mánesově ulici, bude doplněno o další herní prvky za zhruba 600 tisíc korun. Tři herní zóny budou koncipovány podobně jako fungující hřiště u Velryby na Vítězné. My jsme si vědomi toho, že Michal sídliště je prostě si také zaslouží nějaké dětské hřiště, protože tam nic takového není. Proto jsme se rozhodli o vybudování právě tam. Jsou tam již zatím osazené prvky, které opravdu na ten velký prostor jsou nedostatečné, takže proto se Rada města rozhodla, že ještě přikoupíme další prvky. Doplněné budou všechny sektory určené jednotlivým věkovým kategoriím. Budeme mít takový dřevěnou loď, katamarán. Možná, že bychom chtěli třeba potom, až bude, aby si ji lidi sami pojmenovali. A tu loď, jak by se měla jmenovat, pak tady bude potom dole, bude potom pro děti taková houpačka, pak tam bude domeček, takový malinký domeček, aby se mohli pro ty nejmenší děti, aby se mohli schovat, a bude tady pak ještě jeden kolotoč. Stávající oplocení bude opravené a vznikne i manipulační brána pro vjezd techniky. Náš SOTES tady bude upravovat oplocení, bude tam vytvářet nebo vyrábět, uděláme tam vjezdovou bránu, no a pak nějakým způsobem prostě poupraví ty jednotlivý plotový dílce, to, co bude potřeba, se vymění, to, co bude dobrý, ještě zůstane, protože v tomhle projektu jakoby ten plot není nějak s tím plánováno, protože to by bylo v řádově okolo celého asi třeba možná milion, ne-li víc. A v podstatě takhle to teď bude, tak jak to vidíte tady za vámi, tak tam bude ta loď, tam bude ten katamarán a tam má základnu nebo dopadovou plochu 11x11 metrů a to nám zase dělá tady ty zemní práce SOTES, tak abychom třeba něco málo ušetřili právě na tomhle. Aby hřiště vydrželo co nejdéle v perfektním stavu, chystá město ustanovit správce areálu. Chtěli bychom tam mít správce, aby byla zaručena bezpečnost jak pro děti, tak i pro rodiče. Instalace dalších prvků i oprava plotu s novou bránou by měly být hotovy během září. 24. ročník multižánrového festivalu s názvem Valašské záření přinese víkend plný pestrého kulturního programu. Bude probíhat na dvou podích, to hlavní bude na Svárově, druhé bude na Dolním náměstí. Samozřejmě jsou k tomu ještě další doprovodné programy. Letošní záření bude poprvé třídenní. Co je další novinkou, a to je ten nedělní program, bude to v podstatě pod širým nebem a jedná se o koncert Filharmonie z Hradce Králové. Filharmonie Bohuslava Martinů byla zařazena zejména proto, že nám dlouhodobě na tomto festivalu chyběl žánr vážné muziky. Nicméně diváci se můžou těšit na populární melodie z muzikálu, z filmu, rockové věci a podobné záležitosti. Největší hvězdou festivalu bude legenda slovenské populární hudby Richard Miller. To bude jediný placený koncert festivalu. Zbývající program je plně v režii města, a tedy pro návštěvníky zdarma. Tak diváci se můžou těšit především na mediálně známé hvězdy, jako je Olga Lounová, Václav Neckář, Michal Hrůza, Petr Vondráček a Lokomotiva. Program jsme se snažili jako každý rok vytvořit dramaturgicky tak, aby si každá generace našla to své. Součástí Valašského záření jsou i programy pro děti, tentokrát to bude v pátek Bombardák, v sobotu program Yellow Sisters, součástí jsou i výstavy, letní kino a interaktivní park IQ Play, který bude představen v kině Vatra. Valašské záření proběhne ve dnech 9. až 11. září. Kompletní program najdete na webových stránkách Vsetínského domu kultury dkvsetin.cz. Akademie Václava Hudečka, která se v Luhačovicích konala téměř 2 týdny, je u konce. 26. ročníku se zúčastnilo 18 houslistů a houslistek ve věku od 13 do 22 let.
Hlavní cenu si tentokrát odvezla 18-letá studentka Pražské konzervatoře Klára Klánská. Hlavní cenu získává ten nejlepší nebo ta nejlepší a je to mistrovský nástroj, který postavil nějaký český mistr houslař. Potom je druhá cena, to je smyčec, který nám každoročně už 25 let dává mistr smyčcař Luboš Odlas. A to je také velmi cenná záležitost, hodnoty několika desítek tisíc korun. A třetí cena dostane elektronickou nějakou věc, protože ji financuje paní Nakakita z Japonska, naše přítelkyně, která každý rok posílá peníze, jak je to buď mobilní telefon, tablet a podobně. Na druhém místě skončil Richard Kollert a třetí místo si z letošní akademie odnesl Matěj Pčolinský. Odměněno ale bylo celkem 9 dětí. Všichni účastníci si během slavnostního gala koncertu převzali diplomy. O vítězech už tradičně rozhodla odborná porota. Je to vlastně pan Hudeček, pan Fischer, to je druhý lektor, a ještě pan Klánský, to je korepetitor, který vlastně s dětmi pracuje celých 14 dnů. Akademie Václava Hudečka vznikla před 26 lety především jako nabídka kurzů. Před 15 lety se akce rozrostla o festival Svátek hudby v Luhačovicích. Řada z účastníků akademie se dnes hudbě věnuje na profesionální úrovni. Ti, kteří k nám jezdí, tak dneska ta první várka, tak to jsou už dneska mý vážený kolegové, mezinárodní solisté. Já bych je vyjmenoval Pepa Špaček, Honza Mráček, Jirka Vodička. No ale teď už máme a letos opětovně, byť už nemůžou nic vyhrát, přijeli, tak to je David Hernych, Mateo Hager a Marek Pavlica, to je další silná trojka opravdu budoucích velkých českých houslistů. Organizátorem akademie je Spolek Václava Hudečka pro pořádání houslových kurzů. Finančně se na jeho pořádání podílí také Zlínský kraj, město Luhačovice a řada soukromých sponzorů či dárců. 3, 2, 1, odstartováno! Staň se noční šelmou. Právě tak lákal milovníky běhu už 8. ročník zážitkového běhu NN Night Run Most. Ten se konal v sobotu, 13. srpna, v centru města. Počasí máme perfektní, máme po dlouhý době rekordní účast, z toho mám velkou radost, protože jsme úplně vyprodali všechny startovní čísla, to znamená, máme tady 1000 běžců, dětí jsme měli 200, takže maximální spokojenost. NN Night Run Most, jak už napovídá jeho název, startuje po setmění. Nezbytnou výbavou je tedy kromě běžeckých bot i čelovka. Trasa vedla stejně jako v loňských ročnících. Z náměstí od magistrátu na kopec Šibeník a zpět. Atmosféra byla dobrá, ale do toho kopce tak, to bylo těžké. Je to dobrá atmosféra, dobrý fanoušci, potkám tady své soupeřky, rodiče mi fandějí, celá rodina se tady sejde. Připraveny byly i kratší dětské a rodinné běhy. NN Night Run Most i pomáhal. Celá ta akce má charitativní podtext, vlastně v podstatě začínáme kůře pomoste dětem, to je v podstatě k dětským závodům, potom Belis mladé pacientky s rakovinou prsu, pak tady máme Černé koně, to jsou sportovci s handicapem a pak také nadaci Krása pomoci a já mám takový pocit, že tý charity je až. Máme z toho velkou radost, těch lidí, kteří sem vlastně chodí běhat a třeba teďka, jak odstartoval ten závod na 5 kilometrů proti rakovině prsu, to prostě je neuvěřitelné množství lidí, kteří přispívají na ten boj, vědí to a jdou si zaběhat těch 5 kilometrů s tím, že přispívají na dobrou věc. NN Night Runy se konají i v dalších městech České republiky. V sobotu 10. září si můžete vychutnat noční běžeckou Prahu. V sobotu 1. října se závod uskuteční v Českých Budějovicích a v polovině října můžete běžet v Olomouci. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.